Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál DN113 se věnuje řešení kvadratických nerovnic. Příklad první. Řešte nerovnici x na druhou plus 2x minus 15 je menší nebo rovno 0. Kvadratický trojčlen na levé straně nerovnice rozložíme na kořenové činitele. Postup je uveden v digitálním učebním materiálu DN112. Máme nerovnici x minus 3 krát x plus 5 je menší nebo rovno 0, což je nerovnice v součinovém tvaru. Tu můžeme vyřešit metodou nulových bodů nebo graficky. Metodou nulových bodů se zabývá digitální učební materiál DN108, proto zde uvedeme jen postup řešení. My si ukážeme, jak lze tuto nerovnici řešit graficky. Načrtneme parabolu, která protne osu x v nulových bodech, respektive v kořenech rovnice. V našem případě prochází čísly 3 a minus 5. Nerovnice má být menší nebo rovná 0, to znamená hledáme části paraboly pod osou x. Této části paraboly odpovídá uzavřený interval minus 5, 3. Příklad druhý. Řešte nerovnici 2x na druhou plus 7x plus 3 je větší než 0. Abychom mohli kvadratický trojčlen na levé straně nerovnice rozložit na kořenové činitele, určíme pomocí diskriminantu kořeny rovnice 2x na druhou plus 7x plus 3 rovná se 0. Diskriminant je roven b na druhou minus 4ac. Dosadíme a dostaneme 7 na druhou minus 4 krát 2 krát 3 se rovná 7 na druhou je 49 minus 4 krát 2 je 8 krát 3 je 24. 49 minus 24 se rovná 25. Kořeny rovnice vypočteme podle vzorce x1 2 se rovná minus b plus minus odmocnina z d lomeno 2a. Dosazením dostaneme minus 7 plus minus odmocnina z diskriminantu, který je 25, lomeno 2 krát 2 se rovná minus 7 plus minus odmocnina z 25 je 5, lomeno 4. Prvním kořenem rovnice je číslo minus 7 plus 5 lomeno 4. Minus 7 plus 5 je minus 2 lomeno 4, což je minus 1 polovina. Druhým kořenem rovnice je číslo minus 7 minus 5 lomeno 4, minus 7 minus 5 je minus 12 lomeno 4, což je minus 3. Kvadratický trojčlen můžeme tedy rozložit na kořenové činitele 2 krát x minus x1 krát x minus x2 je větší než 0. Dosazením máme 2 krát x minus minus 1 polovina je x plus 1 polovina krát x minus minus 3 je x plus 3 je větší než 0. Tuto nerovnici v součinovém tvaru vyřešíme graficky. Parabola protne osu x v číslech minus 1 polovina a minus 3, která nebudou řešením, protože v zadání je ostrá nerovnost. Nerovnice má být kladná, proto vyhovují části paraboly nad osou x. Těmto částem paraboly odpovídají otevřené intervaly minus nekonečno minus 3 a minus 1 polovina nekonečno. Příklad třetí. Řešte nerovnici x na druhou plus 2x plus 4 je větší nebo rovno 0. Opět rozložíme kvadratický trojčlen na levé straně, to znamená nejdříve určíme kořeny rovnice x na druhou plus 2x plus 4 rovná se 0. Diskriminant je roven b na druhou minus 4ac. To znamená 2 na druhou minus 4 krát 1 krát 4,
2 na druhou jsou 4, minus 4 krát 1 je 4, krát 4 je 16, 4 minus 16 je minus 12. Dostali jsme záporný diskriminant, to znamená, parabola neprotne osu x v žádném bodě. Parabola má být větší nebo rovná nule a protože celá část paraboly leží nad osou, jsou řešením všechna reálná čísla. Příklad čtvrtý. Řešte nerovnici minus x na druhou plus 6x minus 9 je větší nebo rovno nule. Nerovnici vynásobíme minus jedničkou a budeme řešit nerovnici x na druhou minus 6x plus 9 je menší nebo rovno nule. Kvadratický trojčlen na levé straně nerovnice můžeme užitím uvedeného vzorce zapsat jako x minus 3, to celé na druhou je menší nebo rovno nule. Řešením rovnice x minus 3, to celé na druhou se rovná nule, je číslo 3, to znamená, graf paraboly prochází na ose x číslem 3. Nerovnice má být menší nebo rovná nule a protože žádná část paraboly neleží pod osou x, je jediným řešením dané nerovnice číslo 3. Příklad pátý. Určete definiční obor výrazu odmocnina 1 minus x na druhou. Výraz pod odmocninou musí být nezáporný, to znamená 1 minus x na druhou musí být větší nebo rovno nule. Vyřešením rovnice 1 minus x na druhou rovná se nule dostaneme čísla plus minus 1, kterými prochází graf paraboly. Pozor však na koeficient kvadratického členu, který je záporný a proto bude parabola převrácená. Výraz 1 minus x na druhou má být větší nebo roven nule, proto je řešením část paraboly nad osou x, to znamená, definiční obor daného výrazu je uzavřený interval minus 1, 1.